A ráda bych se nyní chvilku věnovala zákonu číslo 108/2006 Sbírky o sociálních službách. Je to jeden ze zákonů, o kterém by měl být dobře informovaný každý tlumočník znakového jazyka v naší zemi. Po roce 1989 vlastně začínají vznikat nové sociální služby. Ale to neznamená, že hned v tomto roce by vznikl zákon o sociálních službách. Až do roku 2007 platí zákon číslo 100/1988 Sbírky, to zákon o sociálním zabezpečení. Ten zahrnuje pouze pečovatelskou službu, v rámci které probíhala úhrada tlumočnické služby. Zákon o sociálních službách byl podepsán až v březnu roku 2006 a platil od ledna 2007. Jedná se o velmi obsáhlý zákon. A pokud chceme poskytovat dobré tlumočnické služby v oblasti sociálních služeb, je důležité se s ním podrobně seznámit. Jedná se o zákon, který má pevnou strukturu, to znamená, že samozřejmě v úvodu najdeme úvodní ustanovení, kde se dočteme o základních zásadách poskytování tlumočnických služeb. Samozřejmě se tam dočteme o vymezení pojmů a samozřejmě také o okruhu osob, kterým mohou být naše sociální služby poskytovány. Potom tam najdeme takové záležitosti jako příspěvek na péči, což je v současné době velký problém rodin s neslyšícími dětmi, protože dochází k velkým změnám podmínek poskytování tohoto příspěvku. Takže pokud se obeznámíme s principy poskytování příspěvků, hodí se nám to i pro naši tlumočnickou práci. No a potom je to samozřejmě oddíl, který se věnuje sociálním službám obecně. Tady se dočteme o různých druzích sociálních služeb a způsobech úhrady nákladů za poskytnutí těchto služeb. Při čtení zákona narazíme na termín sociální poradenství, a to hned ve dvou bodech. Jednak je zmiňován základní sociální poradenství, které se týká každodenní činnosti tlumočníka znakového jazyka, a potom odborné poradenství sociální, na které už se zaměřují zaměstnanci a poskytovatelé už specializovaných poraden. Dočteme se také o službách sociální péče, těmi myslíme především osobní asistence, pečovatelskou službu, centra denních služeb, osobní asistence, pečovatelská služba, centra denních služeb, chráněné bydlení. Ale hlavně se dočteme o službách sociální prevence, kam patří raná péče, ale především už námi zmiňované tlumočnické služby. Kdybychom měli vysvětlit, co služby sociální prevence jsou, využili bychom zákonné definice. Tato definice říká, že služby sociální prevence napomáhají zabránit sociálnímu vyloučení osob, které jsou ohroženy krizovou sociální situací. Cílem je napomáhat osobám k překonání jejich nepříznivé životní situace. Formy
poskytování této služby sociální prevence jsou různé. Můžou to být služby pobytové, služby ambulantní, služby terénní. A jak je to z náklady za poskytnuté sociální služby? Valná většina takto nabízených služeb je bez úhrady nákladů pro klienty. Zároveň se rozšiřuje nabídka o služby, které jsou poskytované za úhradu. Tím je myšlena osobní asistence nebo pečovatelská služba. Podmínkami poskytování se zabývají poskytovatelé sociálních služeb, kteří jsou registrovaní v takzvaném registru poskytovatelů. Samozřejmě, že každý poskytovatel má přesně dané povinnosti a musí s každým zájemcem o poskytnutí služby uzavřít smlouvu o poskytnutí sociální služby. Ještě jednou krátké kódy. Co se týká konkrétně služeb tlumočnických, tak ty jsou ve valné většině případů terénními službami, případně mohou být ambulantní. Jsou poskytované osobám s poruchami komunikace a k této poruše komunikace dochází především z důvodu smyslového postižení, které nějakým způsobem ovlivňuje průběh běžné komunikace s okolím. Základními činnostmi každé osoby, která poskytuje tlumočnickou službu, je jednak zprostředkování kontaktu se společenským prostředím a jednak je to pomoc při uplatňování práv, oprávněných zájmů a při obstarávání osobních záležitostí. V každém případě obě dvě činnosti a poskytnutí služeb související s těmito činnostmi jsou pro klienty bez úhradu nákladů. Vyhláška číslo 505 2006 sbírky, kterou se provádějí některá ustanovení zákona o sociálních službách, říká, a to konkrétně v paragrafu 21, že základními činnostmi při poskytování tlumočnických služeb jsou jednak tlumočení pomocí znakového jazyka, a to pro skupinu osob se sluchovým postižením, a jednak tlumočení pomocí Lormovy dotekové abecedy, případně znakování ruku v ruce, anebo podobných metod, a to pro osoby s kombinovaným zrakovým a sluchovým postižením. A zároveň základní činností při poskytování tlumočnických služeb je pomoc při uplatňování práv, oprávněných zájmů a obstarávání osobních záležitostí. Kontrolu poskytování sociálních služeb provádí inspekce, která ověřuje poskytovanou službu z pohledu standardu kvality sociálních služeb. Mezi nejdůležitější kritéria, podle kterých se hodnotí poskytovaná služba, je mlčenlivost. Každý zaměstnanec poskytovatelů sociálních služeb je vázán mlčenlivostí, a to o údajích týkajících se osob, kterým je poskytována sociální služba. A tato mlčenlivost se vztahuje jednak na údaje, se kterými je v kontaktu tento poskytovatel v době svého pracovně právního vztahu k poskytovateli, ale zároveň i po skončení tohoto vztahu.
Pokud jsme řekli, že sociální služba v podobě tlumočnické služby je pro neslyšícího klienta zdarma, pak bychom si měli říct, že ta služba není poskytována zdarma. Tlumočník dostává odměnu za odvedenou práci. Financování tlumočnických služeb je pokryto z dotací ze státního rozpočtu. Pokud se tlumočník dopustí porušení nějakého z pravidel uvedených ve standardech kvality sociálních služeb, například porušení mlčenlivosti, jedná se o přestupek. Za tento přestupek může být sankciovaný, a to pokutou ve výši maximálně 50 000. Víme, že tlumočník podle zákona o sociálních službách musí mít odbornou způsobilost. Tuto odbornou způsobilost získává po absolvování kurzu pro sociální pracovníky, případně pro pracovníky v sociálních službách, v rozsahu 150 vyučovacích hodin. Tento kurz musí být akreditován Ministerstvem práce a sociálních věcí.